Matěj a Jíra. Byl jednou jeden pán a ten se křestním jménem jmenoval Matěj. A tenhle Matěj šel na návštěvu ke svému známému, který se jmenoval křestním jménem zase Jíra. Jíra byl doma se svojí ženou Aneškou a měli spolu synka Jozívka. Když se Matěj přiblížil před dům, kde Jíra bydlel, uviděl si na pískovišti před domem hrát právě Jozívka a tak se ho ptá: Co dělá táta Jozívku? Právě chtěl jíst, ale když tě viděl jít k nám z okna, jíst ho nem přestal. A proč? ptá se Jíra. No, táta povídal že by si nám hodně sněd a máma to musela všechno ze stolu někam schovat. A kam pak to schovala? zeptal se Jíra. Husu dala do botníku, řízky do koupelny pod vanu, knedlíky se zelím a klobásy pod postel, buchty do skříně a dva džbány piva za okno v komoře. Matěj se dál už na nic neptal, usmál se a šel k Jírovi a Anešce na návštěvu. Jakmile zazvonil, oba dva ho vítali, říkali mu, jak už ho dlouho neviděli, jakže se má a tak. Když se v přecíni odstrojil, šel si Matěj sednout ke stolu. A tu mu Jíra říká. Je škoda, že jsi nepřišel trošku dřív, Matěji. Mohl si s námi pojíst, ale právě dnes nám od jídla nic nezbylo. Nemohl jsem, milý Jíro, přijít dneska dřív. Když jsem totiž šel k vám, stala se mi taková neočekávaná věc, řekl Matěj. A co se ti přihodilo? Ptá se Jírova žena Aneška. Povídej. Ale cestou jsem potkal velikého hada, tak jsem ho zabil. A ten měl hlavu tak velkou, jako je ta husa, co máte tamhle v tom botníku. Byl tlustý, jako ty řízky, co máte v koupelně pod vanou. Bílé masíčko měl, jako ty buchty, co jste dali do skříně. Dlouhý byl jako ta klobása, co je stočená sezelím a knedlíkama pod postelí. A krve měl ten had, jako je piva v těch džbánech za oknem. Jakmile Matěj skončil svoji řeč, Jíra i Aneška se zastyděli za svoji lakomost, hned na stůl snesli všechno to poschovávané jídlo, a milého Matěje pohostili tak, jak se má, když přijde návštěva. A když jim potom už v dobrém Matěj prozradil, že se vše od Jozívka dozvěděl, ani se na něj rodiče nezlobili, protože věděli, že by ho svým příkladem špatně vychovávali a že je moc dobře, že je Jozífek tak pravdomluvný. A od té doby, už když se v dálce Matěj objevil, Jíra a Aneška nosili na stůl.